Nezradí, já jsem rozdělil a dneska se podíváme opět na už rozdělanou hru a to je The Walking Zombie, já už tady mám nějakou dobu rozehranou na mém kanálu. Minule jsme skončili, nevím u čeho přesně, už jsem měl nějaká doba a podíváme se na, je to taková doba, ale celkem podíváme se na misi. A ní jsme na nějaký misi možná. Tak. A jdeme sem. Je to klasická střílečka. Zombíci úkoly. Je to v češtině. Tak už stiším hru. A mám vyzvednout důležitou zásuvku. To je důležitá zásuvka, to mě zajímá. Bude něco hodně důležitýho asi. To je zamčený, takže musím... Takže typu svázečku? No výbušninou. Ho, ho, ho. Zombie, zombie, hle. Pes, fuj, fuj, fuj. Tak. To není nic učení, ale to zvedl. Zničím, ale moc ne. To být pas, ale dynamit ne. Jak bych zavít ten dynamit. Zajímá to mě, vylečím se a... Co pak tu bude? Schválně? Nic? Já ty prdel. Je tu někdo, není tu někdo. Se budu půl hodině hledat nějakou píčovinu. Ježiši Kriste. Nasranej tu stupu. Ještě půl na mýho kamaráda. Pojďte. Já vás nemám celý den, pojď. Chci hlákat tomu bajeru a tomu to pálit. Ok, fail, bubiček. A pálím mu dvě do palice, ať. Tak. Ježiši Kriste! Fuj! Hnusný. To bylo co tohle? Tak jenom se podívat letadlo. A teď mám mě... Zásilka. Vyzvolení. Důležitá ještě. Mám vyjazdění. Vyjazdu, vyjazdu. Můžeš dovnitř? Můžeš. A je to... Vždycky. Aha. Tak pěkný. Šel jsem nějakým celkově pro whisky, abych se dozvěděl, kde je Ruby, což je hok, který teď hledám. Úkol celý týhletý jako hry je najít like. Najít like prostě, tady já jsem jediný imunní, přičemž příběh je takový, že jsem prostě nějakou svoji, prostě mojí matku před porodem a já jsem po porodu a jsem jediný, nic jako do vás to vlastně. Mě porodila, já jsem byl částečně jako žemběrem, ale
Thank you, boy. You're a better friend than most of the locals. You're welcome. The world is a sad place when you can't have a drink. Things will be better in a few days. Finally. I'll sit down. A few days. Chuck, you have a problem, you know? Yeah, but its name is Ruby, not Whiskey. I'll start looking for her in the morning. Thanks, but I met something else. She has a talent for getting everyone into trouble. Mm-hmm. You have a weakness for her. Tell me more. Bad idea. It's politics. Dangerous politics. It's getting wild in here. The mayor isn't very tolerant. Lives will be at stake soon. I have a feeling it's going to be my life. It's going to cost all of us. Naive guys like you have it tough. And I won't leave Ruby alone in that mess either. If we find her. Dobře. Já mu porazil řekně. Teď ne. Dobrý. Mám tady hodně velkou škálu zbraní, můžu tady koupit. Tady mám papa, M4. To prostě hromadu jako ten gun. Ještě, není vůbec špatný občas. Kufry mám, věci. No. Dostal potom, pomyslí si tohleto, pročte to zhruba. Výborně, vyhýluji se, protože mám minimum životu použit. Vydám si do obchodu, tady si můžu vyhýlnout 10 bolí, započet si, co mi padne. Útok plus 10 na 60, dobře, to se hodí a tady si můžu vyhýlnout benzín, ale já mám zatím dost ještě, takže dobrý. Tak, tady si můžu něco koupit, ale nechci, něco se držím pičovat, něco. Nic z toho, tady potom dál jsou diktátorské věci, prostě nejsou věci za stejnou cenu, jsou tam dál mnohem lepší zbraně. Tak. Jdeme se podívat, kde jí ho dal naposledy. Což je, jsou stoky. Podívám se na, já se nebudu vyhýbat, popadám mě zajímat, co je to stok. Auhe. Tak dobrý, stopa byla za moc na radiaci, ale byly tam obvazy a něco. Nebo ještě trezor čiho náhodou, tím se nebudu pícat. Ne, trezor tu není. Takže dojedu sem a půjdu do stok. Co nejdůže ho vyníč. Hráme ruby. Tak. Pomáčeš mi, já budu vám pomáhat. Zombie, jen ty mají kusy zlaté, jsou tady. Tak už je to.
tak výborně, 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 pastušku. Byla tu pas. Takže za mnou dělím tému se spálu. No, ty pasky fakt nenávidím. Dobrý zdanění, to jako bylo všechno hledání. Stop, čus. No, jako pěkný. No, úžasný. A jsem řekl. A dobrý tady není. Prázdní místnosti. Jsem ale ještě, já bych jediný, co bych, kdybych tam sešel, tak jediný, co bych udělal, bych o to vzrobit. No, tyhle, není to. Tak dobrý, to bylo pěkný. Jo, bylo to peklo. Máš pravdu, bylo to hrozný peklo. Tady mi ty blbnové práky zase. Tak, nevadí zkusit, protože bude. Mám nám řekl víc. Radiostanci, já nemáš jenom... No, mám jen se hodit. Já myslím, že jsem 60 wikety používám teď. Jo, jo. A teď se podívej a prodám to. A tisícovku. Jaj. Jdem se sem kufru. Sem hodím tyhle ty náboje, ty ruce, můžu bych jednou měl tyhle ty zbraně, tak proč to nemít, že jo. Prodání pěhouky, slunce a noče si nechám u sebe, protože proč ne. Ano, a ještě náboje hodím sem. Aha, a já mám ještě vylepšen náboje. Až to u sebe tahám. Východ vůbec nebude. Radiová věž tady. Dobrá, vstoupíme dovnitř a podíváme se. Je. Bo zároveň. Tam můj aim, toho bylo hmsí. Mám pilot spodní patr... Co to je? Řekněte, že to bude zombie polární medita. Podívám se sem, jak byl pas. Teď mám úplnou smůlu. Můžu zmiňovat, pak teď nemůžu. Tak říkal jsem, že tady pas. Jediná je hlubě, hlubě. 30, 40, 50, 60, 80, 100. Tak výborně. Tyhle ten člověk prostě asi nedá takový, ale to nebudu, nebudu to ani týpat, nechci vůbec, no jasně, si tak nechytám. Se i tak nechytám, tak, že, takže, takže dobrý, takže hodně dobrý, Umbrella Tierskin, to je radioaktivní oblast, to se mi nelíbí, že mi. Nechci vidět, co dělají ty netopíry. Víš, co je jen, to je jen, to možná... Můžu se zabít, co je jen. Čau, tady, čau, kámo, jak se máš? Tak, mrtvej, mrtvej, já si rád tak smáhnu, svou pánové. Je past. A já se budu za někoho. To už je bude. Já chci mi dávat za tím poškození, ale nic hrozného. Já mám nejdřív toho.
se schovávám. Tak, to dům si asi úplně tím viděl, protože mám moc času. Výborně, Ruby zde není. To je úžasný, to proč jsem se mnes, teď budu muset být tolik radiosovat. Chce jsem umění proti tomu, nebo umění proti tamtu. Tak jo, už jsem a... Dobře. Ruby jsem stále zatím našel. Podíváme se, co zde máme dělat. Čekal si vezmu misi a toto byl asi konec, protože ten díl nebyl zrovna nejdelší a poslední asi týhletý by se poslední asi kdyby už nebude, protože to je docela se všeho dobrýho, takže to je hodně čau a uvidíme se u dalšího The Walking Dead.